Ahoj, děti! Probíráme stranu označenou U, plný kruh, a jsme již u čtvrtého cvičení. Jaké je zde zadání? Výborně, Přečti sloupce. Sloupce slabik a ty již máte dobře nacvičené. Takže pojďme i hned do interaktivního cvičení a rychlost čtyři. Mu. po le lou sou sa po sou lou mais Mu, výborně. Tak, to by nám stačilo. Možná, že by bylo vhodné, abyste teď přerušili video a samostatně cvičení přečetli. Vraťte se pro kontrolu, to potom ještě přečteme společně. Držím vám palce, dejte se do práce. Výborně. Tak a ještě pro kontrolu. Společně. Mu, pu, le, lu, su, sa, po, su, lu, me. Tak a slabiky musí být v tuto chvíli skvěle procvičené.